Sponzor pořadu Game Sale. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na gamesale.cz nebo na Facebooku. Zdravím všechny diváky a zvlášť potom zdravím příjemce kanálu Gamers Plus. Tady se vám hlásí Mikey a vítejte už 11. dílu na komunitní Let's Build ze hry Space Engineers. Tentokrát si postavíme velice zajímavou věc a to bude vesmírný létající rodinný dům, který navrhl uživatel Honza, a teď pardon, jestli to přečtu blbě, Ostružka, má tam SZ, tak jako jak byste to přečetli. Prostě Honza Ostružka navrhnul nějaký rodinný létající dům. A jelikož tento nápad mi přišel hodně zajímavý, teď se prosím vás, neuražte, kdo to tam psal, už teď nevím, ale přišel mi to o hodně zajímavější, než, jo, parťáci CZ to tam vlastně psali, než postavit notebook a na něm logo Gamers Plus. To je takový, no, mně se to nějak moc jako extra nelíbilo, jako hodně lidem se to líbilo, jo, byli tam u toho, myslím, že snad asi 5 lajků nebo kolik, takže, což je jako na naše poměry v komentářích celkem dost. No jo, ale prostě tak, rozhodl jsem se pro vesmírný letající dům, protože to si myslím, že je celkem dost velká jako možnost prostě udělat něco. Já nevím, jako připadá mi, že bych si s tím jako uměl vyhrát líp než jenom s notebookem, protože vlastně notebook to je, co to je vlastně jenom obdélníček, že jo, s displejem, to není vůbec nic, na tom není něco k umění, ale postavit rodinný dům, to už je něco. Tak, začneme klasicky trávníkem, takhle nějak, jako bych si, možná ještě to udělám trošičku větší, tohle to je jenom taková základní pracovní deska a ještě uvidím, jak velký ten dům udělám, ale asi ne nějak, já nevím, uvidím, jak se to celý vyvrbí. Ještě proč prostě točím Space Engineers, když jsem říkal někdy ve Forestu 4, že už je točit nebudu, no a tak je to jednoduché, prostě dostal jsem znova chuť na Space Engineers. A teď mě vlastně napadlo, že tyhle ty Space Engineers asi vydám ještě předtím, než vydám Forest 4, aby to nebylo takový, že byly prostě najednou 4 videa ze hry The Forest. To jsem nějak jako moc extra, teď mě to tak napadá, že by to asi nebylo nějak moc extra super. No to nevadí. Tak, ještě si vydám, co budu potřebovat. Budu potřebovat okna. A to je 3x3, 2x3. Si asi dám okno 2x3, nebo i když to vypadá, to je dost velký. Ale tak to nevadí, bude to zvětšenina rodinného domu. Tak, začneme nějak, patro bych viděl asi na 5 bloků. Ale tohle to je hnusná bílá, já chci tu druhou bílou. Kde pak je? Tady je ta druhá bílá. Jo, ta je mnohem hezčí a zajímavější. No nevím, jestli je zajímavější, ale rozhodně je hezčí. Tak, neobarvil jsem náhodou náš zelený podklad, což je skvělé. Tak a pak se ještě pár lidí mi psalo do soukromých zpráv, kam to jedu na dovolenou, to vás asi nemusí zajímat, jako prostě důležitý je, co pro vás se změní tím, že já budu na dovolené, je to, že prostě nebudou videa tak často, jak by měly být, plánuju to dělat jenom jednou za 3 dny, protože mám jenom 4 dny na to, abych tady něco natočil a 4 dny zase není až tak moc. Jako vy si myslíte, že 4 dny je úplně strašná fůra času, ale no, ono to zase až tak moc jako není. Tak a už se tady budeme věnovat tady tomu. Musí to mít sudej počet. Má to sudej počet, tady je 10, což je dobré. A teď konci důležitý, aby 10 bylo i takhle tady, což si myslím, že to asi nebude, co? Tady je takhle 10, takže to musíme zkrátit tady trošičku. O 3 to bylo, že snad jsem to trefil správně. No a pak jsem ještě přemýšlel, co za další hru bych točil, protože nechci tady z toho komunitního Let's Buildu nechci dělat nějaký jako extra dlouhý jako série, jo, prostě tohleto jsem si jako plánoval, že by to byl jen takový oddych, že to nebylo jako nic vážného,
Tak je to 10, trefil jsem se tam správně. Že by to nebylo žádná jako seriózní série, prostě na nějakých, já nevím, x desítek dílů. Jako plánoval jsem to udělat třeba tak maximálně na 5-6 a teďkonc vidím, že prostě ona už i ta sledovanost jako trošičku upadá u toho nejposlednějšího dílu, myslím, bylo jenom nějakých asi, no dokonce i pod 300 shlednutí a to už je tam asi tak týden, což jako se vůbec nemůže rovnat s těma prvníma asi 4 nebo 5 dílama, kde prostě jako jdou shlednutí přes 1000 nebo jsou lehce pod 1000. Takže to je další důvod, proč teda jako asi to brzo utnu, nebo to je další důvod, proč to brzo utnout. Protože, jak říká staré známé přísloví, které nevím, kdo řekl, ale určitě někdo slavný a moudrý, že v nejlepším se má přestat, no tak v nejlepším přestaneme, že ano. Nebudeme to tady nějak extra hrotit, počkej, já musím jenom 20, 30, 40, 50, tak... A tady možná ani u toho nebudu dělat timelapse, protože to tady možná, no dobře, za těch 10 minut to asi nepostavím, ale zvládnu jakoby větší, bo hodně velkou část toho zvládnu prostě. A teďkonc musíme tady naplánovat si střechu. Tak, střecha bude vypadat nějak takhle, bo ten štít. A tady teda asi udělám ještě garáž takhle, když mě to tak, teď mě to tak napadlo, že by tady mohly být takhle dveře do garáže, nebo ne dveře, ono se tomu říká jinak, ono se tomu říká, vrata se tomu říká, tak a vrata by byly třeba tady z toho a mně se strašně líbí kombinace, kde pak je to v okno takový to mřížovaný, divný. Jo, tady to je, už jsem to našel. Mně se strašně líbí kombinace tady těch dvou bloků. Týhletý, já nevím, co to je, to jsou nějaký ty vnitřní zdi a tady toho, jo, protože to fakt to vypadá úplně krásně. Se na to jenom podívejte, ale jo, vypadá to perfektně. Já si myslím, že tohleto, že to je poznat, že to jsou asi, no dobře, vůbec to není poznat, že to jsou vrata do garáže, ale tak co, to je... Kdyby to bylo takhle, takhle to vypadá líp, tak dobře, tahle ta kombinace se mi líbí, ale bohužel v tomto případě se neosvědčila. Fail. První. Tak a dám si do ruky zase ten náš blok a pojedu tady šedivou lineu, protože chci udělat takové, ne, teď jsem tam obarvil bohužel i ten jeden blok, což jsem úplně nechtěl, ale tak to nevadí. A ne, teďkonc už to tady, už je tady úplně, vládne tady naprostá anarchie, dobře, tak ale i ty dveře můžu udělat černý, jako, tak tím se nic neskazí, i když asi ne takhle černý, já teď píšu do chatu, jsem nechtěl, ani nevím, čím se enterem, myslím, jsem omylem zmáčknul enter a ono to píše do chatu, no dobré vědět. Tak uděláme to, když už, tak to uděláme takhle úplně černý, máme tomu jiný odstín, ty černý, no, to vypadá celkem dobře. Tak a pak jsem přemýšlel, jakou barvou udělat střechu a napadlo mě, že bychom ji mohli udělat modrou. Modrou nebo červenou, teď jako, ale zase jsou to ty stereotypy, že jo, tak co já vím, jako je to ta správná bílá, nebo je? Ne, není to ta správná bílá. Takže bych musel tohleto. To je ta správná bílá, to je ta správná bílá, tady jsou dokonce tři druhy bílé barvy, no tak to je, to už je opravdu over the top. Tady už člověk neví, co si má vybrat, to je prostě jak jít nakupovat dárek prostě pro ženu, chcete jí koupit něco, čím si obarví vlasy a teď tam vidíte ty barvy. Třešňová červená, červená, višňová červená, jogurtová červená, jahodová červená, barva třešňové dřevo, červená bordo. A já vůbec nevím, jako, jak se to, co to prostě vůbec je, proč tam prostě nemají jednu barvu červenou, jednu barvu zelenou, jednu barvu oranžovou, jednu růžovou, proč musí mít prostě 50 000 odstínů šedivý, no dobře, ne šedivý, ale to je jedno, už melu kraviny. A jelikož už jsem začal mít kraviny, tak je tak akorát čas na timelapse, který začíná právě teď.
Nože tak vítejte zpátky. Postavil jsem teda rodinný domek i se zahradou a se vším. Tady jsou všude trysky, takže by měl lítat, má normálně gravitační pole a všechno. Omlouvám se, ježišmarja, tady jsem zapomněl bloček. Jsem tady vylejzal z baráku, tak to pardon. Ještě teda zřejmě vyšel, ještě zase ta špatná bílá, zřejmě vyšel nějaký další patch, to je ještě další jiná bílá, až tak na potřetí, no. Protože jsem tady našel sedadlo pro pasažéra, to určitě nebylo, takže musel být nějaký nový patch. Vypadá to dost hustě, jako musím teda přiznat, takže je. Takže konečně, no to je prostě tady mají, tady už jedno, na to už každý kašle. Takže prostě tady přidali nějaký sedadlo pasažéra, koukal jsem tady a není tady nic víc jako jinýho, takže asi tak. Tady ta červená hruza, jak jste poznali, určitě musí být plot, nebo má to představovat plot, takže kolík, pak tady ten plot a pak zase kolík, nevěděl jsem, jak ten plot jakoby přesně naznačit, takže jsem to prostě udělal takhle. Ten dům je teda jakoby větší než normálně, což jste asi určitě poznali podle toho, jak veliký jsou ty patra, dveře a tohle všechno. Takže je to určitě teda jakoby nadstandardní velikost. A nezbývá nám teda jako vůbec nic jiného, než se v tomhletom baráku prostě proletět. Takže první letající rodinný dům je připravený vyrazit. Tak využíváme kolik? 2%, když s tím začneme nějak manévrovat. Jo, takže energii máme normálně. Energii máme pohendlovanou. No a jak můžete vidět, tak je to krásně se dá ovládat tenhle ten dům. Jako fakt se dá ovládat perfektně, což mě teda doopravdy překvapilo. No a jako tady je ta americká klasika, že jo, vlastně barák, teď tady z toho má to jedno křídlo, kde je vlastně garáž a nad tím jsou jakoby taky prožití ty nadzemní patra. Je to krásné, jako kdybych si měl někdy postavit nějaký barák, asi by vypadal nějak takhle. No, tak kdo ví, tak možná třeba za nějakých 10 let sám budu dělat vlogy tady z baráku. No, každopádně to je úplně jedno. Já teda doufám, že sám tento part líbil, pokud sám líbil, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Pokud sám nelíbil, tak dejte dislike a napište, co se vám tady nelíbilo a případně, co bych měl zlepšit. Já teda ještě jednou děkuji uživateli Honza Ostruška za tento úžasný nápad. Své další nápady pište do komentářů, no a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak, ahoj.